vítám vám u dalšího... Počkat. Takže vítám vás u asi prvního dílu. Já nemůžu, já včera hulel. U dalšího, nebo prvního dílu... Kaktus! Doktor Kaktus! Nebo mistr, já nevím, prostě já nevím. Já si nepamatuju si to, nevím. Doktor Kaktus nebo mistr, já nevím, to jsem já, protože jsem zelený, zhulený. Hezké, jako kaktus je zhulenější. Hezčí. A taky zelenější. No, takže čau, já musím se vzít nějakou marihuanu. Ty mě ještě toč! Nech toho netoč! Doktor Kaktus, první díl. Co jsem asi dělala? Nic. Tady máš. Říká párek, já jen párek se smetanou. Odpoledne. To mi říká ta babka. Ne. Že prej zpívám baby, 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 wow. No, nevím, já to... Jau. Au. Pane bože. Co? A byli jsi na tým party? Jo. Jo. Jdi to pryč! Ahoj! Čau, Kaktus. Čau, Kaktus. Čau, Kaktus! Můžete to připnout? Pinky? Aha. Můžeme to připnout? Já si to přepnu sem. Tak? Jo. A jakou písničku si tam dala? Uvidíš. Já tu jsem mezi tím na záchod. Ne. Pinky, dej to pryč. Mobil mám sebou. Kurva. A je to prdel. Já chcípnu. Kaktusy. Ano. Co chcete? Ty máš prostě to dálkový ovládání, když jste vy dva nejlepší kamarádi. No. Můžeš to připnout? No. Mistr Kaktus se furt směje, já za to nemůžu. Please, přepni to. Stačí? Jo. Bacha. Víte co? Počkejte. Co jsi tam dala? To, co bývalo vždycky na party. Nech toho, Pinky. Jo. To tam rovnou můžeme dát český styl. Ne, to ne. Nechci to. Tak toho sakra nech. No? Lidi, víte, kam bych se chtěla jít podívat? I vy se mnou. No? Nevím. O lidi, víte co?
A co? No? Já bych teda chtěla. Lidi, pozor, někačka se mi pletí. Co? Někdo měkkej. Drhat. Jo, já taky zdahám. Ahoj. Ahoj.